Takže tady se jmenuje Dašek Gaming, vítám vás u nového videa z hry Homsy 2. Jak jste si mohli všimnout, nacházíme se na úplně jiné mapě, než jste zvyklí, než jste u mě viděli. Ne, nenacházíme se na Grunheimu, tentokrát máme úplně jinou německou mapu. A všechno si povíme až po intru, takže si ho pojďme pustit. Tak, jenom zpátky po intru, jinak omlouvám se za tohleto nahoře. Já vím, mám to nastavený, takže mě může to sledovat kdo chce, když akorát hraju hry, takže že to zdravím tím. Ten, kdo se kouká, víme kdo. No ale to není účelem tady toho videa, my se nacházíme na německé mapě Ennepetal ve verzi 1.2.2 a máme na to dneska autobus Solaris Urbino 18 metrů. Permeniku 562, odsud z Ennepetal Busbahnhof do Kempershausweg. Já to nevím číst. A to je jedno. My si navolíme jízdní řád. Takže pojedeme z Ennepetal Busbahnhof ve 12.45. Máme cca půl hodiny, my si přesuneme rovnou čas, ať tam nemusíme tolik čekat. Když můžeme to udělat rovnou takhle, takže dáme tam 42. Jenom, že to nejde, čubu. Tak, my si nastartujeme. Zařadíme, odbrzdíme, přejedeme si tam rovnou. Tak. Je to tady docela jako to. Jinak na tu mapu jsem upřímně narazil úplně náhodou. Prostě jsem prohledával nějaký mapky, jestli není nějaká nová. Nebo ne nová. Nová na natočení a narazil jsem tady právě že na Ennepetal, no, tak nevím. Haló. Dobrej. Nějaké lístky budem prodávat. Ježišmarja, se to otevřelo. Za dva šedé, jo. Čtyři. 40 tady. Einen Fahrschein. Ty vole, ty mi dáváš 10 euro. Tak jo, no. Danke. Není zač. 7 euro 40. Jinak musím, ne že pochválit autora, jako na to, že to má jednu pořádnou linku, ta druhá, což je linka 573, tak ta jezdí pouze od gymnázia sem a je to pouze a má to pouze dva turnusy a vždycky se jede od gymnázia, takže absolutně nevím jako proč. Ale chtěl jsem právě, že Ennepetal, no, zkusit, no je to strašný jméno, já vím. Já to radši už to dneska říkat nebudu, doufám to, že to v jízdním řádu už mít nebudu, ten název, protože mě z toho jinak, jak to říct. Já se z toho zblázním, no a jako musí se nechat, že na to, že to má jenom jednu linku, tak jako vyhrál se s tím pěkně. Ano, jako tady to je znát, jakože tady není nic, ale tak, co bychom taky čekali. A když se podíváme na jízdní řád, tak mapa je na cca 8 minutek, takže si to dáme i zpět. Já zavřu. Počkáme, jestli s námi ještě někdo pojede, protože už máme čas odjezdu. A vypadá to, že s námi nikdo nejede. Ne. Takže my jedeme, vyjíždíme a teď jako kudy. Teď si myslím, že tudy, jo. Jo, 562 to tady bere docela jako dobrým obloukem. Tak, počkáme si tady na zelenou. Jako jo, musí se nechat. Uvidíme, jak to teda bude vypadat, až to teda i potom vzadu, ale jako zatím ta mapka nevypadá vůbec zle. A mapka vyšla v roce 2015, takže už je to trošičku starší. Ale tak. Nic se neděje. To hlavní je, že jsem tě říct, že jsem ji vykopal asi z hrobu, protože další verze nevyšla, než verze 1.2.2, takže. Takže tak. No. Tak ber zelená, jako máme minutové
zpoždění. Z Busbahnhofu. Tak, jedem. No, s tím klubem je to celá někdy je sranda. Tak, příští stavka Klutert. Nebo co to sakra má být. A to je prej jenom tady kousek odsud, takže se zkrátka projedeme. Pojedeme páde. Já absolutně nevím, co bych odtěl s tím mapce řekl, narazil jsem na ní úplně na random, na německém fóru, nebo jak to říct, autor o ní ani nenapsal, jestli se jedná o reálnou, což bych asi netypoval, anebo se jedná o nějakou fiktivní, ale to jako to nevypadá vůbec zlé. Teď jsme tady v nějakého nákupního centra, jako vypadá to, že jsme, máme tam zelenou, jsem si ani nevšiml, tak jedem. To vypadá i celkem jako pěkně tady ta mapka, jako na to, že to má jednu linku, jako pořádnou, která se dá jezdit tam, sem a tam. Tady je prý podle všeho Klutert, ale není tady vůbec jako značník. Což se mi vůbec nelíbí. Jo. Kaž je tady to Klutert. Kaž je to Klutert, no je to Klutert. Tyjo, tak já nevím. Tak, podle všeho jedeme rovně. A záleží kudy rovně. A spíš bych typl tady přes koleje. Jinak už tady ten Solaris už je byl v základu té mapy, takže jsem říkal, že když už tady je, tak ho taky vezmeme. A příští stavka Alten Vuerde. Já nevím, co to je, mě se neptejte. Já to čtu to tak, jak to vidím. Ale je to netka tady. Tak, další červená, proč tady máte semafory, však to je normální křižovatka tohleto. Tak, kde je tady ta stávka, tady. Tak, jsme tady. S lehkým mini zpožděním, já vidím, že se to tady udělali přímo toto pro ty kloubáky, no. Jestli jsem takhle hezky zajede a tamhle je další stávka. Tyjo, tak co to je, ojdejdejdej. Zajď tam tak. Dobrej. Šup, vyhrab se Solaris, jedem. Tak, vidím, že tady je hnedka další zastávka asi. Tady to se jmenuje, ne, tak tady nezastavujeme, další je Ennepetal Brinkerstraße. Jsme tam měli být, tam to byla nějaká ulice, takže to je asi to při zpáteční cestě, tam je nějaká zastávka navíc. Někdo on to bude znovu vystupovat. Jinak pokud byste mě chtěli podpořit, takhle to řeknu na začátku, tak to můžete dát určitě like a odběr. Je to velice podpoří a jsme tady na Ennepetal Brinkerstraße a jako motory nevím, jako jestli se vejdu. S tím kloubem. To je docela jako vtip, nebo co? Počkej, já jsem si tam potřeboval nadejet. No schválně, jak to vypadá. No. Dobře, no. Je to tady malý, no. Nechápu, proč jsem dávali kloubovej Solaris do souboru hry. Když je to tady teda jako dost malý. Ale tak já se neptám. Tak, tady odbočujeme doleva. OK. Sjíždíme z hlavní silnice, jedeme do zóny. A tady je hnedka další zastávka. Aha. A tady je další Brinkerstraße. Tyjo, tak já nevím. Počkej, tam zastavujeme dvakrát. Aha, tady zastavujeme dvakrát. Ale tamtu mi to ještě ani neuznalo.
Tam to mi to ještě ani neuznalo to, že to jsme s ní odjeli, to je... Jako nevím, ale připadá mi to teda jako dost blbý. Tak snad se to tam přehodí na správnou stávku. Jo. Altelohr Vík. Zajímavý, takže tady vlastně, jak to říct, bloudím mapkou a tohle, no, tohle bude sranda vytočit. Ukaž, jede nám tam něco zleva. To nevidím. Tak snad. Jajajajaj. Jo, jako, můžete mi říct, proč jsem dali ten kloubák. Když tady se s tím kloubákem to stejně nevytočím. Je to docela zábava, jak vidím. A doufám to, že se vám ta dnešní mapka líbí. Protože je to takovej, jak to říct, je to takovej hokus pokus s tady tou mapkou, protože... Takže si klidně příští. Ježišmarja, no jo, užvaný Němci se vrátili. Mlčte, jinak vás vyhodím z přepravy. To si ale samozřejmě nedovolím. Tak, tady opět odbočujeme doleva, ok. Ne, doleva odbočuje 753 DF, což znamená, že to je ta, jak jede k tomu gymnáziu. My prý pokračujeme rovně, ano, my jedeme furt rovně. Jsme na Altenloher Vík. Strašný to název, ale tak dobře. No, aspoň nějak zastavíme v okraje. Tak, odjíždíme. Někdo nám chce rovnou vystupovat, ok, není problém. Jo, vidím, že odbočujeme doprava, takže tam je slepá ulice, ale taky se mohli dát které jako šipku. A další je Nelkenvík, ježišmarja. Můžete mi říct, co jsem to dneska vzal za mapu, že tady jsou takový strašný názvy. Zastávek. Tak, zastavíme, dobrý den. Haló. Tady. Haló. Jasný. Danke. Není zač. Tak. A rovnou chtěl se vystupovat, to dobře, protože další stávka ani nevím co je. To mi to tam už to radši ani nepíše. Ale odbočujeme tady doleva. Tady mi to připomíná. Příští čas stávka je Rosenvík. No, já to čtu tak, jak to vidím. A jsme tady. Je to takový, jsem chtěl říct, naplácený na sobě, ale tak. Vidím to, že jsme zastavili opravdu úžasně u toho textu. Ale zase se musí nechat, jako... Zase se musí nechat... Jak jako příliš mnoho. Chceš za 1,60 a dáváš mi takhle velký prachy, jo. Tady máš. Tak Rosenvík. Všichni? Jo, musí se zase nechat to, že to autor dal jako pěkně na hovno. Když už, tak to dáš aspoň nahoru. Takhle vlastně zastavuješ to přímo v tom textu. Takže nám bude opět vystupovat. Takže si myslím, že ano, už jsme na konečný. Kemper Schauschwig. Už jsme na konečné, ale teď jako... Já se tady otáčím, nebo? A já se tady otáčím. To si děláš srandu, ne, že se tady jako otáčím. No tak to... No tak jako to si děláš. Ale jo, jako jde to. Já vím, že zlobí klub. Já vím. Promiň. Ale nedá se nic dělat.
Naschle. Jsme dokoneční. Jízdní řád všude včas, odjezd za minutu. Tak, a teď jedeme zpátky na Enepital Busbahnhof. Tak, šup. Máme to tam zpátky. No a jak vidíte, tak vlastně, jo, tady je. Hochstrasse, to je ta zastávka, kde jsme předtím nestabili. Takže to je ona. No. Jak vidíte, tak je to velice krátká linka. To předtím to bylo na 9 minut, na 8, teď je to na cca 10. Byly ty jedný zastávce navíc. Ale tak, proč ne? A paní má... Aha. To paní má všechny sedačky volný, kde si může sednout, aby si mohla odpočinout, a ona harči bude stát. Jak chcete. Jo, tady vlastně vidíte, tady to je asi do dopravce VRR, nebo VER, nevím, to je asi dopravce. A tady máte vlastně seznam linek. Tady to vidíte, no, že vlastně to 562 má vlastně dva cíle, jeden jede na tady tu zastávku, jeden jede na Bahnhof. Pak tady vlastně máte ta 700, teda to 573 a ta jede z gymnázia pouze jenom tam. Tak, my jedem. Čas odjezdu. Takže není čas ztrácet čas, odjíždíme. Teď je další zastávka Nelkenvík. Já vím, já už radši mlčím to s těmi názvy. Vím, že jsem s tím strašně otravný. Já vidím, že tady tu zastávku taky máme jenom v jednom směru. Je celkem zajímavý. Že vlastně oba ty směry vlastně mají vždycky po jedné zastávce v jenom jednom směru, tak tady se jako potřebuji nadjet. Tak, Nelkenvík. Jsme tady. Hlavně ne u té lampy, hlavně ne u té lampy. Sakra. Tak jsem ho zhastavil u lampy, no. Co tady vlastně nejdem za bazmecht? Jo, to jsou ty horní větráky, schválně otevřou se nám. Jo, otevřou. Necháme jim tady větrat. Aspoň tak nějak, i když jako mohli bychom to spíš dát takhle. Ať se to jednou stranou nasává a druhou to, no. To je fuk, stejně to nikoho nezajímá. Ale tak víte co, aspoň jak tady mají klid. Tak. Tady vlastně asi nic nejezdí, když tam stejně končí silnice, takže... Ale jako vytočit se tady s klubem je sranda. Vidím, že mi to tam ukazuje nějakou kontrolku, co to je? Jo, poklopy. A kde tady jako značník? Dobrej. Vidím, že jezdím po nějakém malém městečku, no. Který tady mají klubový autobus, takže je opravdu super. Tak, příští zastávka Enepetal Brückenstraße, takže opět jedeme tam na tu. A vidím, že tam vzadu asi bude to gymnázium, no. Deček. Jinak to rozhodl jsem se, že do konce roku to bude tak, že vlastně jeden týden budou videa v pondělí, ve středu a v pátek a příští týden se vždycky budete moc těšit na videa v úterý, ve čtvrtek a v sobotu, abyste je věděli, že vlastně bude nový harmonogram. Nebo ne harmonogram, ale abyste věděli, že vlastně budu vydávat videa takhle.
Ne, abyste očekávali videa každý dva dny, ale že si to takhle vždycky to rozřadím. Tak, jedeme opět doleva. Je tam hlavně nic nejde. Dobrý, nic tam nejde, tam úplný raid. Klid, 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 klid. Dobrý. Popadní dex Solarisy, tak, lídek a jsme tady. Na Brinker Štráse. S tím, že příští zastávka je vlastně to samé, jako na minutu později. Já, jak chcete lístek, dobře. Tady. Danke. Nech zač. Einmal noch mal bitte. Jasný. Včas dobrý. Tak vyjedeme trošičku dřív. Přece jenom ta příští zastávka je vlastně ta sama. Tak, tady si jako potřebuji dost nadjet. Už mi tam nic nejede, ne. A tady? Taky nic. Pojď, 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 dobrý. Tak a odsud máme odjezd za pár vteřinek. S tím, že tady je to opět to samý jako tam. Vlastně se sem s tím kloubákem nevejdete. Schválně můžeme podívat, jak to tady vypadá, no. Jen tak tak jako, ale... Klid. Jinak mapka nemá hlášení, což... asi nemůžu čemu divit. Tak, Hochstraße, to je hnedka tady. To je ta zastávka, o který jsme si povídali. Lídek. Tak opět třicítka, dobře. Myslím, že tady nám někdo vystupovat nechce, lidi budou pouze nastupovat. Haló. Dobrej. Dobrej. Dobrej, jasný, jeden lístek. 40. No takhle. Ein normalen Fahrschein. Jasný. Tady. Tak, jedem. Tak, Hochstraße mám já sebou a tady je zase. Tady ta zastávka Alten něco, tady je červená, ta nejde vidět. Dobrý, zobrazil jsem včas, jsem dobrý. To tam neukazuje, ne, na Busbahnhofu ještě nejsem. No, tak už to aspoň nemusím hlásit, jen se je pravda. Protože to hlášení tady tak jako tak nefunguje. Na takovouhle krátkou linku ani není potřeba, bych řekl. Tak, červená, takže brzy padne zelená. Co? Bude mít zelenou. Šup, šup. Nic. Jo, tak. Je pravda, že vlastně tady jsou ještě semafory vlastně naproti. Tady vlastně ještě mají semafory. Tady podle mě ani nemusí mít semafory, to je jednosměrka, i když můžu se podívat. Ne, tady semafor není a tam mají taky červenou. Jo, protože my jsme dostali zelenou, nečekaně. To opravdu, to prostě, to moje logika neznámezí.
Tak, jsme opět tady, no, ale tady vidíte, že tady je to aspoň dobře udělané, že tady se hezky ten klubový autobus vejde. I když teda si musím jako nadjet dost to, co zádo. No, když se kouknem, tak je paráda tady. No, akorát. Halo. Dobrý. A někdo bude mít halo. I lístek, dobrý. Jasný. Co je? Also ich bin heute den ganzen Tag unterwegs und deswegen brauche ich so ein Ticket, was für den ganzen Tag reicht. Wir wissen schon, ano, eine Tageskarte heißt das dann. Dostanete jednu denní. Eine Kurzstrecke. Jo, jeden nepřestupní. 4, 3, 3, 40. Takže 1,40. Tady máte. Co je tohle jako? Bílý auta? No konečně. Takže jsem načetl textury. Tak, opět je Klutert, příští zastávka. Jo, jako tady ta mapka se dá natočit v případě, že by tady prostě nic nebylo. Tak, a tady jako, to je dobrý. Tady to prostě rozkopali jako část zastávky, takže ji museli šoupnout. Bacha hlavně na lidi. Hey. Eine Fahrkarte bitte. Mhm. Danke. Není to zač. Tak, my teď odbočujeme doprava. To je smart, nazdar. Se ale můžeme kouknout tady na ten obchodák. Dokud máme červenou. Že to je jako dost velký, tady ten Helvek. Jako pěkně velký obchod, se musí nechat. Si můžeme otevřít i okýnko. Tak, hlavně v klidu. Takže už jedeme na naší. Takže už jedeme na konečno, Busbahnhof, Aufstieg, ano, naše konečná. Jsme tam měli být, nebo ne, že bychom tam měli být za minutu. Za minutu bychom tam prý správně měli být, no tak vidíme. Ty jedeš kam? Jdeš ho rovně. Tak, já se řídím jiným semaforem a tam mám stejně červenou. Tak, ale tady už je opět naše... zelená. To je paráda. Tak, tady přejedeme do tohohle pruhu. A tamhle je naše konečná, tady to je pouze pro autobusy, sem nikdo nesmí. Tak. Konečná stávka než si vás udělám k večeři. Tak, jízdní řád vyjel. A teď máme odjezd až za 38 minut, ale to už já nepojedu, takže já opět zmiznu. Já to opět udělám tak, že zmiznu sem a tady to ukončíme, protože tak, můžeme se kouknout, jak se dovrou zadní dveře, můžeme si tam dát další linku, to stejně je to fuk. Tak, to bus se nám srovná, odblokuje a vlastně můžeme vyjet, no. Takže si vlastně jenom přejedeme tady dozadu a ukončíme to. Nebo to můžeme dát sem, jakože se chystáme na vyjetí na další linku, nebo já nevím, necháme to tady. Ukáž, jak to tady, jak jsme to tady, to ne, ještě aspoň srovnat bych to mohl.
No, takže zavřem, tohle zavřem, tohle zavřem, dáme ručku, enko, vypne motor, můžeme si otevřít ty přední, ale s tím, že mi můžou nastupovat lidi, tak si tam dáme 0-0-0. Tak, paráda. No a to by bylo, vypne baterky a to by bylo z dnešního videa z Obsi 2 všechno. Takže já doufám, že jste si mapu NAPTAL užili, no. Pokud jo, tak mi můžete zanechat like, případně odběr, protože cíl 350 není daleko, na vy mám cíl 350, to klidně do konce roku, pokud to vyjde. Takže pokud se vám content líbí, tak to můžete komukoliv nazdílet, podpořit mě likem, komentářem, čímkoliv. A já se s vámi uvidím někdy příště, mějte se někdy příště a zatím čau čau.